Vítejte u dalšího vydání zpráv regionu. V něm se také podíváme na zahájení školního roku v České Třebové a v Ústí nad Orlicí, na Guláš festival v Přívratu, který se letos konal již po šesté, a na průběh celostátní akce Hradozámecká noc v Novém zámku u Lanškrouna. Přibližně 6000 dětí z Pardubického kraje se 1. září změnil život. Čas hraní a dovádění vyměnili za školní povinnosti. Jaké to budou, se i hned po prvním zvonění dozvěděli od své paní učitelky. Městská policie dohlížející na přechodech pro chodce. To byl první signál začátku nového školního roku. Ten byl zahájen také na základní škole Habermanova v České Třebové, která přivítala i dvě sdílné prvňačky. Já budu chodit do 1. A a těším se nejvíc na přestávky. Se těším do školy. Velký den bylo třeba zaznamenat fotografií, ale zároveň nemeškat. Ve třídě už totiž mohlo být plno jako v 1. B základní školy Nádražní. Tato třída se sice nenachází v budově, která letos slaví 120. narozeniny, ale slavnostní punc celé události dodalo přivítání od starosty města Jaroslava Zedníka. Bych vám chtěl jménem města Česká Třeba popřát hodně štěstí ve studiu, ať se dobře připravíte na následující studia, která budou následovat určitě potom. Několik slov přidal i ředitel školy. Třídní učitelka dětem dokonce rozdala pamětní listy, aby na svůj první školní den nikdy nezapomněli. Některá dítka v nové roli natolik zdomácněla, že nám na kameru prozradila, jaké učivo bude jejich oblíbeným. Já se těším na to, že se umím naučit číst. Dostala jsem se dobře do školy a budeme se učit. Já se těším, až se budeme učit číst a psát. Těším se na tělocvik nejvíc. Když se třída vyprázdnila, mohli prvňáci vzít útokem koberec a najít mezi plyšáky toho, který byl označen jejich jménem. Stejný údaj byl uveden také na pamětních listech, které obdrželi žáci základní školy Komenského v Ústí nad Orlicí. Dneska dorazilo 57 prvňáků celkem do 3 tříd. Pobyt v neznámém prostředí měl dětem zpříjemnit dar v podobě klauna. Došlo samozřejmě také na hřejivá slova od paní učitelky a starosty města Petra Hájka. Dneska jste se těšili? Tak to bych byl rád, aby vám vydrželo nejenom po ten dnešní den a zítřek, ale celý školní rok. Po skončení jejich prvního školního dne se s námi někteří žáčci podělili o své dojmy. Nejvíc se mi líbily paní učitelka, když jsme zpívali. Jak paní učitelka nám dávala toho klauna? Mně se tady nejvíc líbilo, že mám hezkou paní učitelku. Nezbývá než popřát, aby se dětem ve škole dařilo a líbilo. Nový školní rok nám sice už začal, a tak zdálo by se, že ti školoupovinní prázdniny dlouho mít nebudou. Nabízíme vám proto přehled konkrétních dní, na které připadá volno v tomto školním roce v našem regionu. Prvního volného dne se školáci dočkají hned 28. září, kdy oslavíme Den české státnosti. Na 26. a 27. října jsou naplánovány podzimní prázdniny, které 28. října prodlouží den vzniku samostatného československého státu. Volno spjaté s oslavou Vánoc bude zahájeno 23. prosince a potrvá do 2. ledna. Pro pololetní prázdniny byl vyhrazen 3. únor 2017. Termín jarních vakací není pro celou republiku jednotný, ale studenti a žáci z našeho regionu si v kalendáři mohou vyznačit období od 6. do 12. března. Velikonoce nás od povinností osvobodí ve dnech 13., 14. a 17. dubna. Školní rok 2016-2017 skončí 30. června a od 1. července do 1. září jsou na programu letní prázdniny. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Na návsi v Přívratu u České Třebové proběhl další ročník, letos již 6. Guláš festu. 12 týmů se snažilo uvařit ten nejlepší guláš kotlíku na přírodním ohni. Guláš festu se pravidelně účastní 12 týmů. Je to tradičně stejně, 12 družstev, jen první ročník bylo 10 a víc už nemůžeme pustit, to vidíte prostorově a ani ty lidi nejsou schopni to ochutnat. Kromě gulášů byly předmětem hodnocení i buchty a pivo. Všechny tři soutěže hodnotila odborná porota složená z kuchařů a laická složená z diváků, které loni uspěli amatéři 250.
Ti se letos snažili svůj úspěch zopakovat a pomoci k dobrému guláši měli bylinky. Používáme jenom pouze bylinné extrakty plus papriku do tohoto guláše. Jeden z našich bylinných extraktů je i výtažek z mandragory. Některé týmy se účastní pravidelně a některé vařili na návsi v Přívratu poprvé. Ta atmosféra, ty lidi, pupa lidí a prostě nečekali jsme takovouhle atmosféru tady. Zatím každého ročníku se účastnil tým u pěti koček. Pro nás je to krásný den, ale zároveň smutný, protože minulý rok s náma tady byla nejstarší sestra, Bibiška. Tímto ji nahoru všichni zdravíme a děláme tohle vlastně pro ně, je to na její počest. Mezi pravidelnými soutěžícími je i tým Krajánci, součástí kterého byl i hejtman Pardubického kraje Martin Netolický. V roce 2013 jsme poprvé sestavili tým, jsme letos po čtvrté, dokonce v jednom ročníku jsme uspěli u diváků, jako druzí jsme skončili, a tak jsem zvědavý, jak ocení letos. Náš guláš máme trošku jiné ingredience než v minulých letech. Krajánci se nakonec na prvních čtyřech hodnocených místech se svým gulášem neumístili a amatéři 250 obsadili u obou porod čtvrté místo. Laická porota nejlépe hodnotila tým Red Hot Chili Pikant s gulášem nazvaným Moruga Sajrajt. Odborníkům se nejvíce zamlouval železnohorský guláš od týmu Penzion Žlebská Lhotka, který tak obdržel řád zlaté vařečky. Kulturní centrum, Městské muzeum, Rodinné centrum Rosa a Dům dětí a mládeže v České Třebové pořádali po roce akci Piknik v parku Javorka. Druhé pokračování zaznamenalo podle počtu zúčastněných opět úspěch, kterému dopomohlo také slunečné počasí. Loni se piknik poprvé uskutečnil u příležitosti 130. výročí založení městského parku Javorka. Letos už je to jenom opakování akce, která měla velmi krásnou odezvu mezi veřejností v České Třebové, protože málo na plat lidi do parku chodí na procházku, ale strávit tady odpoledne, to většinou nemáme čas, tak jsme tomu dali tuhletu formu. Zájemci si mohli věci nutné k piknikování sami přinést, případně si na místě půjčit deku nebo zakoupit i občerstvení. Pořadatelé také zajistili řadu doprovodných aktivit. Aby tady mohli rodiny strávit krásné odpoledne, tak jsme nachystali spoustu aktivit pro děti ve spolupráci s Rodinným centrem Rosa v České Třebové, Domem dětí a mládeže, Kamarád z České Třebové a Základní školou na rovině Česká Třebová. Jednu z atrakcí zajišťovali skauti, u kterých si návštěvníci mohli půjčit loďku a vydat se na místní rybníček. Dále probíhaly například komentované prohlídky parku pro dospělé. Někteří návštěvníci se rozhodli si odpoledne zpříjemnit hudbou. My jsme určitě nadšený. My jsme si dali piknikový koš, takže jsme tady pojedli. A teď malej si hraje, poslouchá hudbu, toho si tancuje, takže my nemáme, co bychom vytkli. Někteří účast na pikniku vůbec neplánovali. Je to tady fantastický. Třebové. My jsme z Brna a přijeli jsme semka úplně na pas blind a najednou jsme tady na skvělé akci. Takže palec nahoru pro Třebovou a pro Javorku. Na programu bylo dále třeba putování za oživlými bytostmi Javorky a piknik zakončil koncert jazzové kapely Dragon's Brew. Uplynulý víkend byl ve znamení celostátní akce Hradozámecká noc. Každoročně se jí z našeho regionu účastní také Nový zámek u Lanškrouna, který i letos přilákal do svých tajuplných prostor osvětlených svíčkami několik stovek návštěvníků. Nový zámek u Lanškrouna se i tento rok stal dějištěm akce, která představuje památky v netradiční době a s netradičním programem. Hradozámecká noc je tentokrát čarodějná, jmenuje se tak, a je to už pátý ročník, kterého se zámeček účastní této celostátní akce pořádané památkovým ústavem. Příchozí mohli vždy jednou za hodinu ve sklepení zhlédnout čermířské vystoupení. Připraven byl zhruba 20-minutový program, ve kterém nechyběly ukázky rychlých soubojů. Většinou to jsou všechno koncové techniky. Vlastně toho samotného souboje začíná se většinou pěstí, může se přejít na dýku, to je typická hospodská rvačka, přepadení v lese, to je typická zbraň na hole. Na šermířská představení se přišla podívat řada rodin s dětmi. Já si myslím, že pro rodiny s dětma úplně ideální atmosféra, různý tyhle ty představení a takový, takže určitě dobré. Chodíme pravidelně na ty hradozámecké noci. A je to fakt super. Jako je to tady pěkný, přála bych to tady všem,
rodinám s dětmi. V zámečku, který si mohli příchozí celý prohlédnout, upoutali pozornost příchozích stovky svíček rozmístěných po celém objektu, kterých v příštím roce bude možná ještě více. Letos je to 370 svíček, tak proč příští rok neskusit nový český rekord, protože jsem si dotazem zjistila, že zámeček, jak osvětlený svíčkami, nejvíce svíčkami v celé republice ze všech letos 96 účastních objektů. Kolem 350 návštěvníků zámečku, který tak spolu se státním zámkem Baltice obsadil 29. a 30. místo v celostátním žebříčku návštěvnosti, si též mohlo poslechnout koncert kapely Melisa z Kutné Hory nebo zhlédnout ohňovou show. Víte o tom, že tuto neděli se stane Ústí nad Orlicí centrem českého atletického sportu? Že ne? Tak pro vás je připraven rozhovor Františka Kuseho s Romanem Langrem o finále extraligy mistrovství České republiky družstev v atletice. V Ústí nad Orlicí se chystá mimořádná sportovní událost, tak jestli můžete prozradit, o jakou akci se jedná a jak to přišlo, že takováhle akce zavítá do Ústí nad Orlicí? V roce 2015 jsme se rozhodli přihlásit do výběrového řízení na konání finále extraligy družstev. K naší velké radosti jsme toto výběrové řízení vyhráli a 4. září 2016 v neděli se uskuteční v Ústí nad Orlicí toto finále. Tak je to finále mistrovství republiky družstev, tak jestli můžete přiblížit, kdo tady bude soutěžit a jestli se objeví i nějaká známá jména, nějaké taháky. Bude zde soutěžit 7 nejlepších oddílů z extraligy a 3 oddíly z prvních lig. To znamená 10 družstev mužů a 10 družstev žen. Každé družstvo má 24 závodníků, to znamená přibližně se v Ústí představí 480, dalo by se říci, nejlepších atletů České republiky. A můžete prosím doplnit ještě nějaká známá jména? Kompletní soupisky budeme znát těsně před závodem, ale již dnes víme, že na startu se objeví 8 závodníků z olympijských her v Rio de Janeiro. Mezi největší hvězdy, které přivítáme, bude Pavel Maslák, který poběží 100 a 200 metrů, Jakub Holuša, který poběží 3 kilometry, bude startovat zde překážkář Svoboda, dále vícebojařka Cachová, vícebojař Helcelet, v dálce se představí bronzový zalového mistrovství Evropy Radek Juška a někteří další závodníci. A možná budete mít i některá želízka v ohnivě, když to tak řeknu, tak bude někdo hájit barvy domácího oddílu? Za domácí oddíl bude startovat Jáchym Procházka, což je náš odchovanec, který vlastně v letošním roce přestoupil do Olympu Praha. Zřejmě poběží 100 a 200 metrů a za atletický klub Olomouc poběží Dominik Záleský, který taktéž ještě v loňském roce startoval za náš oddíl a měl by běžet 100 metrů. Tak vy už jste některé ty disciplíny jmenoval, tak jestli můžete ještě přiblížit, co všechno tady bude k vidění. Kompletní program, který začíná v 10 hodin 30 minut a poslední disciplína z štafety je v 17.40, obsahuje vlastně kompletní atletický program. To znamená 100, 200, 400, 800, 1500. Z dlouhých běhů zde budou 3 kilometry. Navíc samozřejmě chůze, muži, ženy. A z technických disciplín dálka, výška, tyč, trojskok, oštěp, koule, disk a kladivo. Já vám děkuji za rozhovor. Díky taky. A já bych si dovolil pozvat diváky na neděli 4. září do Ústí nad Orlicí, protože se bude opravdu jednat o výjimečnou podívanou. Děkuji. Na řadě je sport. V našem regionu se konaly letní závody dvojic ve sportu zvaném crossfit. 4 z 5 disciplín závodů v tomto sportu, který v sobě spojuje gymnastiku, rychlost a sílu, probíhaly i v České Třebové. 15 dvojic se muselo vypořádat se vzpíráním. Holky začínají, myslím, na 20 kilech, 20, 25, 30, 35, po 5 kilech až do 55 a chlapi ty mají od 30 kil do 80 kilo. Na provedení měli účastníci vždy 50 sekund a poté 10 sekund na přemístění k dalšímu stanovišti. Budou muset určitý opakování zvládnout na těžší a těžší čince, čím vlastně lehčí činka víc opakování a budou postupovat vlastně po minutě, kdo vlastně dojde nejdál.
Základem úspěchu je síla a vytrvalost. Zhruba 5. rokem dělám crossfit a mluvím to o tom, že člověk, když má nějaký závody, tak tomu trošku dá víc, začne se připravovat, že jo, třeba měsíc, dva dopředu, ale ono jako celoročně se udržet v té extrémní kondici, to úplně nejde. V druhém workoutu zvítězili Ivana Šejnohová a Vladimír Stratílek. Od začátku jsem se moc necítil na to, že bych se k tomu měl, že bych to měl nějak jako dotáhnout až do konce, ale od té půlky, od těch 60 kg jsem dostával takovou tu, že to jako dotáhnu do konce a na těch 80 kilech už to dopadlo, že jsem spokojený. Tyhle ty závody ve dvojicích už jsme snad po čtvrtý spolu takhle. A jezdíme i nám po České republice. Buď sami nebo jako týmy. V celkovém pořadí po všech disciplínách zvítězila dvojice Miroslav Skála a Andrea Neubauerová. Jaké bude počasí, nám prozradí Počasí regionu. Jsme na konci, loučíme se s vámi a v úterý 6. září jsme tu opět s novými zprávami. Naschledanou!